Momentálně pracuji na světlech těch letkových. Tady už to jedno mám daný. Tam by takhle ten rámeček jen tak jako, ať tam nekouká díra. Zvědav, jak budou svítit, je to tam. Ta vyvrtaná díra jakoby směrem do kabiny. A přes ten originální držáček, to vám ještě ukážu, jak jsem ho upravil, aby to přes něj šlo. Protože já tady mám tu střechu hranatou vevnitř. Takže tam to patrně jako vyšlo tady na ten šroubek, jo. I z druhé strany to světlo. Tak tady máme ten originální držáček, tady mám ho takhle sešroubovaný, ale ten šroub je krátký. Takže jsem vzal delší šroub a přivařil jsem ho ze spoda na to, aby to bylo co nejdelší. Jo, můžete vidět, že to je prostě o 10-15 mm delší, to je pro mě akorát. Takže, zde můžete vidět ten držáček, ale to nějaký jako, tam to je lepší zaostří, takový nějaký pozinkovan trochu a přivařit to šlo, držet to snad drží a uvidíme, no. Že to je tak, to normálně takhle. Tady se to zarazí, já vám to teď ukážu na tom světle. Tady vezmu šu. Tak tady to je normálně prostě ten klasický držáček, akorát s převařeným šroubem, nic jako složitýho, těžkýho. Prostě tam potřebujete mít nějakou určitou mezeru, nějakých zhruba 20-25 mm. Jsem to takhle vyřešil tím šroubem, ono to světlo není žádný těžký nic, tak to by tam mělo snad vydržet v pohodě. Prostě jenom tady takhle je vyvrtaná díra a vede to do toho, vede to do té kabiny, no. Tak. Asi to můžeme zkusit. Strčíme zatím dovnitř. No. Myslím, že by to mohlo sedět tady to dobře. Snad nám nevyskočí. Je to druhý. Tak. Snad nepůjdu na výlet, no. Tak možná to necháme bez toho obroučku. Vidím ještě, jak hodně budu muset ohnout dolů. To tak nějak přijatelně svítilo tady, že jo, bude ještě dobrý, že se budou dát prostě naklápit, no, i když tam bude ten rámeček nebo cokoliv. Ta díra je dost velká a to nebude žádný problém. Tak. Na strana, druhá strana. Si udělám samostatný video, jenom jako s letkama. Trochu nakroutí. Tak uvidíme. No, letky jsou tam. Obě dvě.